OK lidi, takže vás vítám u svého dalšího videa dneska. Je to mega speciální video, protože si ukážeme veškerou pyrotechniku na rok 2024-2025. Je tohleto fakt hodně. Nikdy jsem toho neměl tolik. No a já to nebudu dál zdržovat, pustíme se do toho. Nejdřív začneme tady s tou dětskou pyrotechnikou, pak nějaký petardy, římanky, rakety, fontány, single shoty a pak ohňostroje. No je to hodně, jdeme na to, těšte se. OK lidi, takže začneme tady zleva dětskou pyrotechnikou. Jako první tady máme spoustu druhů bouchacích kuliček. Jsou tady od Klásku, Dum Bum, tady nějaký neznámý, prostě jich tady fakt hodně. Nazbíral jsem to za ty roky. Nemůžu to vybouchat, prostě vždycky to sem hodím a zůstává mi to tady. Máme tady pak nějaký slunečnice, nějakýho čmeláka velkýho. Pak tady mám v tomhle tom balení takový mix zbytek. Vždycky, když se mi něco jakoby zůstane, tak to sem hodím, jo. Jsou tady nějací čmeláci, crazy bally a tak dále. Zápalnice. Tak, tady máme pak další rozpustilé fontánky, různý druhy. Nějaký tady od SR nebo Pyromorávie, nevím, něco takového. Pak tady máme tyhle ty velký rachotivý balonky, Tasmány, včelky, další včelky, velký rotáčky, Dum Bum for Kids, Tasmány a další. Tady máme rotáčky malý, fontánky, včelouny, stroboskopy, bručouny, crazy bally, tamhle jsou scream waspy, nějaký dýmovničky, prskavky, no je toho hodně. Teďka se přesuneme na petardy. No jako další tady máme petardy, začneme tady zleva, 6 balení Dum Bum Nano, Mini Black Petard, Explosive 2, Megathress Explo, nějaký Devil od Jorge, F2, ještě starý 120 se sírou, Megarána, nějaký Dragon X, co si od Tary. Pak tady jsou Silvery Cracker od Panty, Turbo od Komety, pak jsou tady ještě dvě balení Abracadabra, Dum Bum Micro, Pikopiráti, starý La Bomby, ty tady mám dvakrát, 2,5 gramů na jedno balení, teda na jednu petardu, Tiger Bomby, Kalašníkovi, 3krát, pak nějaký petardy od Tary, nevím, co to je, nějaký piráti. No a my jdeme dál. OK lidi, takže jako další tady máme tady tuhle část. Nejdřív tady máme Dum Bum Crackling, docela pěkný efekt, líbí se mi to, koupil jsem to znovu. Whistling Airplane, to vyletí nahoru a udělá to vlastně ohňostroj. Vampíry, ty můžu jenom doporučit, super crackling. Piráty, klasika od Klásku. Pak mi tady zbyly dvě fontány od Klásku, 100 gramový cracklingový. A pak tady mám takovou specialitku. Tady v tomhle mám všechny vlastně petardy, které jsou silné a už se vlastně neprodávají. 5Gčka, Exploder 5, 4, ještě stará poslední Dum Bumka, tu si teda šetřím. No a tady v tomhle mám veškerou směs petard, jsou tady nějaký Dum Bum Midly starý, Mini Dum Bum starý, Widowmakery, RC5, bombky, Vipery, prostě když mi něco zbyde, tak to sem hodím. OK, takže jako další tady máme římanky, začneme tady zprava, taková nějaká směska, jsou tady takhle zbytky, nějaký menší římanky, červený římanky od Klásku, tady nějaký 70 raný římanky, balení 10 římanek po 20 ranách, nějaký mix římanek, dlouhý římanky od Pyroka, pak tady mám Dum Bum římanku a klasicky tlustou římanku. Tak, pak tady máme barevné fontánky od Klásku, nějakou fontánku od Pyropointu, nevím, Mini Rockets od Panty, ty jsem ještě neskoušel, klasicky pískající raketky od Klásku, tu mám asi, nevím, 4 roky, fakt hrozně dlouho. A pak tady máme single shoty, ty jsou teda z Best Price 16 mm a pak tady má, teda 20 mm 16 mm, pak tady mám single shoty z Edwina, z kompaktu Edwin. Mám tady jeden domácí single shot s 4 mini black petardami. Mám tady jednu vlastně Turánu z Edwina, takže ta vlastně nevyletí, jenom bouchne na zemi. To stejné mám i z toho Best Priceu. Tady mám pak nějaký single shotky z Edwina, ty jsou i s cracklingem a tak. A přesuneme se teďka na rakety. OK, takže začneme tady asi zleva. Jako první Best Price 9 raket. Za mě super rakety, i ta slož je docela dobrá. Koukal jsem na ty efekty a za tu cenu fakt paráda.
Klasika Happy Rocket, 4 v balení, stojí asi 100, takže docela dobrý. Další troll rakety, ty by měly být nejlepší, kupuje každý rok, fakt se mi líbí ty efekty. Klasický ohnivý déšť, myslím, ty jsou fakt levný, ty kupuju jenom když mi zbyde pár korun, tak to tam hodím do toho košíku. Sada Diabolo z Lidlu, pak tady mám 4 Devil Rockets, ty jsou z toho rodinného balení, a pak tamhle mám Tomahawky 3, myslím, ty největší. OK lidi, takže přesouváme se na poslední část, začneme tady takhle zleva. Fontána Santorin, Fontána Roadshow, Fontána Lucky, pak je tady takhle Triple Shot menší, tady mi to máme spadlo, Triple Shot menší, pak je tady Scream Single Shot, takhle domácí kompakt, šikmej, 6 rán 20 mm a 3 rány 14 mm, takhle z Edwina. Jdeme na kompakty, první kompakt Edwin, 16 rán, 14 mm myslím, pak tam máme třaskovou 6 z Normy, 2x Scream, klasicky ten 25 ranej kompaktík, Best Price Frozen, 16 rán 20 mm, Colorful and Crackling Comet, klasika, to kupuju už 2. nebo 3. rokem, kompakt Major, 9 rán 20 mm, kompakt Střelmistr myslím, 25 rán 20 mm, kompakt Poker, 25 rán 16 mm, Černá mamba, tady je Bumbác, Explofungi nebo něco takového, 16 rán 25 mm, tady máme Perly noci, Lovec, Super bomba, Diamantový déšť a jako poslední Best Price 20 mm 100 rán. OK lidi, takže jsme u konce videa, já doufám, že se vám video líbilo, určitě zanechte like, komentář a napište mi, jak se vám tato výbava líbí. Za mě super, nikdy jsem toho tolik neměl, myslím si, že letos to bude fakt hustý, nemůžu se dočkat, já to za chvilku zabalím a jdeme ven odpalovat. Zítra se můžete těšit na silvestrovský speciál.